pasy. Ke mně. Výborně, ano. A jo, no. Pasy tady. Tady, ano. Tady si. Ale pošanda, výborně. Seď. Tak. Nehy. Super, ano. Jo, takhle nějak by měla chodit prostě v té pozici jakoby za nohou, jo. A jo, no, výborně. Ziky. Tak. Super. Super. No, jo, no. Jo, a pak si to takhle člověk už tě? Ne, si ke mně. Si. Tak. A pošel. Jo, no, výborně. Dej si pašanda, no. Tady. To je super. Tak, tady. Ke mně? Super. Tak, ke mně. Výborně, ano. O, jo. Super, výborně. Dej si pašanda. Dej si pašandička. Tak. Seď. Lehni. Super. Tvůj. Výborně. Výborně. Tak. Dej si pošandička. Jo, abyste si dál rozvíjeli už takovej ten trip. Výborně. Ale je pošanda, tak. Výborně. Dobře, a jen to jen zatáhni, klidně zvedni. Tak, výborně, ano. Tak. Jasně. Dobře, ty jsi výborně. Jasně, ano. Jasně. Ano, výborně, ano. Tak, ano, jasně. Ano, jasně. Jasně, ano, výborně, ano. Tak já takhle budu hrát, nebo výborně. To. Ano. Výborně, to si pošlo. Jo, jasně, ano. Tak. Tak, neví to by, viď? Tak. Ano, výborně. Jasně. Jo, počkáš, pojď, pojď. Za to vrátí se, že zase umře. Má. Super, Výborně, ano.